nejblíž na žampách, tam je to zase uzavřený, tak to taky nejde, takže tam opravdu to ještě zůstává jaksi neporušený. Vy o tom umíte hezky básnit, popisujete tu krajinu jako dívčí klín. No, tak kdybyste se mohli podívat ode mě z verandy na protější stranu, na hosty Radice, tak tam opravdu něco takového je, tam je takový údolí ticha, myslím, je to, a tam se to svažuje takhle dolů jako až k té řece a tak na druhé straně zase jedna noha, druhá noha a takhle na pupičku má ta slečna nějaký stožár elektrického vedení, ale já když se ráno podívám z toho okna nebo z té verandy ven, tak to je opravdu krásný, to je tak nádherný přírodní pohled, vůbec v tom nevidím žádný nižší myšlenky, ale prostě jenom mě to uchvátí, jak ta příroda je mocná čarodějka, že se dokáže vytvářet i takovýhle obrazy. Tak on je to moderní teď mluvit o tom, že člověk bydlí na vesnici. A jak vás tak poslouchám, tak vy opravdu milujete svoji chalupu, není to póza. Jak jste se tam dostal do tohohle koutu země? No tak rodiče někdy v 29. roce, nebo spíš otec, možná to bylo později, ale v 29. roku je vlastně ta osada naživu, tam někdy vznikla. A já se pamatuju, že my jsme začali, teda nepamatuju se, říkal mi to otec, že jsme začali stavět chatu v 47. roce, ale já předpokládám, že tam už táta jezdil se svýma kamarádama, takže tam zapustil nějak, nebo se mu tam líbilo, tak tam postavili chatu a od té doby já jsem tam jezdil pravidelně, každou sobotu, neděli, když bylo volno, každý volný svátky, každý prázdniny jsem trávil tam v lese. A když jste se tam usadil? Usadil jsem se tam v roce 94. Vy přiznáváte, že manželka zůstává v Praze. Chcete mít od sebe klid, nebo si nerozumíte? Tak, že bychom si nerozuměli, to ne. My už jsme spolu pomalu 30 let, takže na nějaké rozumění nebo nerozumění, na to už dokážeme si navzájem odpovědět, protože manželství je vlastně o jakýmsi vzájemný toleranci, nebo já nevím, jak bych to pojmenoval, mně to připadá strašně nekorektní tak vymýšlet takovýhle věci. Prostě si spolu rozumíme, jenom, že manželka má zaměstnání v Praze a já hold mám, že dalo by se říct, zaměstnání tady v Lukách pod Medníkem. Zaměstnání ve smyslu, že tam čerpáte inspiraci? Je to tak. Já tam mám hlavně takový malinký nahrávací studiíčko, ale opravdu jenom tak ani to nestojí za to vykrást. Jenom tam dělám demosnímky, které potom předvádím chlapcům, no a píšu tam písničky, skládám si tam, takže i troška klidu tam určitě v tom je. Manželka dělá v Praze s důchodcema nebo se starýma lidma, takže ta potřebuje taky svůj prostor na svoje, trošku s tím načichla, takže s tím máme trošičku, se musíme, no tolerance, no. A takže ona za vámi jezdí jakoby na chalupu? Ona za mnou jezdí už ve čtvrtek večer, takže je vlastně ve čtvrtek, pátek, sobotu, neděli a pojíždí pondělí ráno, takže vlastně 5 dní jsme spolu a 3 dny. Odpočíváte navzájem. My se teď podíváme zase na další anketu a potom se dostaneme právě k muzice. Víte, v jakých kapelách hrál František Nedvěd? Brontosauři, no a víc si nespomenu. To byli Brontosauři nejspíš, koho ještě máme, František, jestli nehráli ve spirituálu taky. Víte, v jakých kapelách hrál František Nedvěd? V jakých kapelách hrál František, to nevím, Nedvěd, Poutníci, ne. To nevím. Hrál? No tak co já vím, tak on hraje teď se svým bratrem a předtím hrál v nějaký partě, ale kdo to byl, to vám taky neřeknu. Tak asi bychom to měli uvést na pravou míru. Já jsem si na to musel vzít papír, protože on jich byla spousta. Kdybychom začali u těch klukovských, Big Beatových, to možná někoho překvapí, že byste začínali s bráchou Big Beatem. No, tak... Asi jako každý mladý, kdo měl trošičku vlahy pro muziku, tak v tenkrát v té době byli Beatles, takže to bylo největší oslovení vlastně. Ale já jsem začínal už někdy, já už jsem zpíval, maminka říkala, že jsem dřív zpíval, než jsem mluvil. Vy jste vůbec byli muzikantská kapela, rodina, chci říct? No, tak kromě maminky a sestry asi ano. A mojí manželky. Vy jste to dědili tady muži,
po tátovi a po dědečkovi? Ano, dědeček byl nějaký středoškolský profesor, velmi dobře hrál na klavír, velmi dobře. Tam jsme získávali první základy klavírní. Pak jsem to sám zkoušel chviličku na housle a to mě moc nebavilo. No a od 10 let jsem se zbláznil do kytary a od té doby jsem neučil, jsem si hrál, jo. Takže to, co člověk pochytne někde od kamarádu nebo právě od Beatles nebo někde se snaží naučit se nějaký grif, tak to jinak jsem se moc neučil. Táta hrál v pražské partě někdy po válce, nebo jo, po válce. Jinak nic, takže my jsme věděli opravdu po dědečkovi a po tátovi jsme dostali do vínku asi muzikantskou náladu takovou. Potom, když vám bylo těch 17 let, tak přišly ty kapely Five Dogs, pak další. Ano, to bylo velmi pěkný, to bylo pěkný. Já jsem hrál na bicí tenkrát. Na bicí, no, Honza hrál slovo, kytaru. A pak se tak různě měnilo, Honza byl v internátu, já jsem byl v Praze, takže on si založil svoji skupinu, my jsme dělali. Společně jsme hráli ve skupině Five Dogs, 5 psů, to bylo velmi dobrý, já se pamatuju jako dneska na koncert v Parnasu. Parnasu bývalý v kavárně naproti Národnímu divadlu. To mám do dneška v paměti, jinak si nespomínám na žádný koncert. Vím, že jsem napsal jednu písničku a ta se ztratila někde v rozhlase, už jsem ji nikdy neviděl. No, Big Beat prostě byl Big Beat, no. Ale jak to přišlo, že vás přestal bavit, nebo že jste ho opustili a pustili jste se spíš do toho písničkaření? No, protože v těch Lukách pod Medníkem vlastně tam, kdyby se objevil Big Beat, tak to by se všichni zbláznili. A tam letěly opravdu ty termské písničky všelijaký. Už když začali tenkrát Green Horny hrát, tak už se zpívaly písničky od nich. Když začal Spiritual Quintetem taky, takže od těch 60. let vlastně se tam hrály jenom tyhle ty písničky. Témský a převzatý ty americký lidový a tak. Takže to nás formovalo trošičku jako k té vodě, k tomu tichu. Ono tak tomu i patřilo. Představte si, že by někde v lese vytáhl elektrickou kytaru a začali se tam hrát nějaký špílce. To by asi nešlo. To patří prostě k té přírodě a ta příroda mě pojmula, nebo i bráchu. Takže jsme začali hrát tuhletu muziku. No ale ona i ta muzika, kterou vy hrajete, se hodně vyvíjí. V Americe třeba country, to už je třeba, často se to nerozezná od popu a má to big beatové prvky. Tady existovala kapela Netto, možná ještě existuje, ano. Která hraje vlastně big beat, dalo by se říct. Já jsem viděl dokonce, že ortodoxní příznivci folku a country odcházeli z jejich koncertů. No, to se dělalo ostentativně, se pamatuju na portě, když někdo přišel, je třeba jenom s bicíma, jo, nebo s elektrickou kytarou neřku, tuším, že nevijou nebo vijou, já nevím, jak se jmenovali dřív, jestli vijou nebo nevijou, tak ten přišel vlastně první, ty přišli s těma prvkama, Big Beat, ano, co lidi dělali, to byste si nepřál vědět ani. Odcházeli, pískali, házeli po ně všechno. No podívejte se dneska každá druhá kapela už má bicí a už má solovou kytaru, všechno elektricky je to hraný. Já myslím, že to je přirozený normální vývoj. Víte, že existují takový ortodoxní trampové nebo tramské kapely, které by to prostě do kapely nedovolili. Ani jedno, ani druhý. A mně se to líbí, je to krásné. Já jenom, že prostě tahle ta muzika, co teď dělám já, tak to prostě vyžaduje. No, takže vůbec se na to nestydím a jsem rád, že to tam mám. Abychom odpověděli na tu otázku, kterou jsem položil našim divákům, tak bychom měli říci tedy ty kapely. Začali jsme 5 psy. Tak Five Dogs, pak byly Three Long Fingers, ono se to blbě říká. No, pak byla Toronto první v roce 72, na přelomu 72-73. Pak jsme jeli ještě, to jsme byli na portě. A pak nám někdo snad doporučil, že Toronto jaksi není nějak slušný, nebo že se to nehodí. Takže tenkrát byl hnutí Brontosaurus, tak jsme se přejmenovali na Brontosaury. No a to už potom jsme s bráchou taky hráli se Spiritual Quintetem. Potom brácha odešel ze Spiritualu, takže jsem tam zůstal sám. Pak jsem odešel já, začal jsem hrát s bráchou. No a ve 90. roce jsme začali hrát s bráchou. A do roku 96 to vlastně skončilo s Trahovem. Tak jsme se rozdělili. Já jsem chviličku hrál s příbuznejma. Což je kapela, to bychom mohli připomenout dětí vlastně. Kapela našich dětí, tam hraje Vojta, můj syn, Honza, můj synovec, neboli syn Honzy, Hanička Šebestová a Láďa Zvak.
Hmm. No a potom ve vašem profesionálním životě přišel takový zvrat v době, kdy už obvykle takové velké mezníky nebo zvraty nepřicházejí a k tomu máme zase připravenou další anketu. Co je podle vás nejtěžší na tom, když se zpěvák vydá na solovou dráhu po 50? Co je nejtěžší? No, líbit se i těm mladým v podstatě. No, přesvědčit asi posluchače, že něco umí. Myslím si, že musí mít určitě už jméno, musí mít hudební vzdělání, domnívám se asi, že to je nutný, že nemůže začít jen tak prostě z ničeho. Musí mít asi něco za sebou v tom oboru hudebním. Rozhodnout se pro to, vzít tu odvahu, si myslím. Jako v těch letech asi je to docelky odhodlání a musí ten člověk asi mít prostě odvahu, no. To je asi to nejdůležitější, no. Co je podle vás nejtěžší na tom, když se zpěvák vydá na solovou dráhu po 50? No tak to po 50, nevím, to je dost složitý, to už bys snad ani neměl. Ne, no nevím, nikdy jsem se v tomhle nepohybovala. No tam je nejtěžší to, že je sám, že se ocitne vlastně bez těch spolupracovníků nebo úplně v jiných těch kolejích, než který měl zajetý třeba s tou skupinou, anebo s tím bráchou, když je řeč o těch Nedvědech. No to si myslím, že je nejtěžší se prosadit. Ještě jako solista mezi tou konkurencí těch mladých, dravých a kreativních umělců. Tak co, byla to taková odvaha, bral jste to jako nějaký zlom nebo něco riskantního? Tak to se dost těžko odpovídá. No určitě to bylo riskantní. Určitě jsem nevěděl do čeho. Hmm. Měl jsem zkušenosti, teď to je od 73. roku vlastně do roku 97. Ale vy jste tehdy jakoby vystoupil ze stínu svého bratra. Já myslím, že je zbytečné se vracet k tomu vztahu. Vy už jste toho napovídali hodně a nechtěli jste se o tom bavit. Proč? A proč jste začali spolu, respektive potom každý zvlášť. Takže teď už bychom se mohli dostat k tomu, že vyšla deska, která se jmenovala Neváhy a vejdi. Tak. Potom přišlo druhé podání. A teď můžeme představit úplně čerstvou, která se jmenuje Třetí pokus. Ano. Víte, to bylo první, co mě napadlo, Třetí pokus, to nezní příliš sebevědomě. To vypadá jako kdybyste si nevěřil, ale to tak přece nemůže být u člověka, který boduje třeba ve Zlatém Slavíkovi a prodává ohromné počty desek. Víte co, to je všechno tak strašně ošidný, že nikdy si nemůžete být jistý tím, že když natočíte třetí CDčko, že prostě to CDčko lidi vemou a půjde tak, jako šly ty dvě, zaplať pánbu předtím. Já bych jenom chtěl říct té anketě, že ono nešlo o to, jestli člověk umí, jestli na to má, nebo jestli, samozřejmě, že musí umět, musí na to mít, musí něco pro to udělat, aby... Ale já mám zázemí, jsem měl teda, jo, já nevím, jak bylo 27 let, nebo 25 let. A já, když jsem šel na tu solovou dráhu, tak vám řeknu, že mě bylo, jako když jsem nahej v trní. Že najednou ztratíte tu oporu všecku a najednou to je všecko jenom na vás. A teď navíc ještě jsou tam lidi v tom projektu, který jsou na mě závislí. Takže já se třeba bojím marodit, já se bojím zlomit si nohu nebo něco takového. Já nemůžu je opustit. Jo. Takže já mám teď zodpovědnost za někoho jiného, kterou já, a tohle to já jsem dřív měl, že já jsem neměl žádnou zodpovědnost, naopak byl jsem závislý na někom. Teď se to otočilo. A to vám řeknu, že je trošku těžký pocit. No jinak samozřejmě potřebujete, aby lidi vás poslouchali, aby se to lidem líbilo, takže musíte hledat něco, co by oslovilo. Naštěstí v těch písničkách není to taková práce, že Dušan Vančur je opravdu skvělý textař. A přesně se trefuje do těch lidí oslovuje. Bohužel dneska lidi trošičku jsou zvyklí dívat se na televizi a nezúčastnit se. Jo, já to vidím i na koncertech, že mi trvá třeba 3/4 hodiny, než je trošičku rozjedu, než začnu trošku spolupracovat. Já to mám rád, kdyby zpívali celý koncert, abych byl úplně šťastný. Já jsem tady chtěl říct, že máte ale vlastně svým způsobem oporu v osobě kanadského písničkáře Lightfoota, protože vlastně to stavíte hodně na jeho repertoáru. Čím to, že jste se zaměřil, samozřejmě to nejsou jenom jeho písničky, ale hlavně na tohle zpěváka?
Víte, mě trošku připomíná Honzovu tvorbu. On je takový sdílný, je melodický, harmonický, což Honza byl vždycky, nebo je i teď. A mně se to prostě líbilo. Já jsem s Dušanem Mančurou právě, když jsme hráli ve Spirituálu, tak jsme ho poslouchali v autě. My jsme jezdili spolu, tak jsme ho poslouchali. Vy jste možná trošičku neprozřetelně, myslím, po té druhé desce řekl, že byste chtěl, aby ta třetí už byla autorská. Nepovedlo se to tak úplně? Já jsem to řekl právě docela šikovně, se musím pochválit. Já jsem řekl, když se mi podaří, jo. A když si to nevyhážu. Ano. Takže vy jste takže na sebe tak přísnej, jsem přísnej. Nejpřísnější prostě na sebe. Asi jo, ale pár to není platný, jak vidíte, pořád přebírám. No, je tam 9x Lightfoot, je tam... Dvakrát, dvě písničky jsou tam z repertoáru Dona Williamse. Tam jsou různí autoři, ale důležitý je ten Don Williams. Jedna písnička je tam od Dona Gibsona, Sweet Dreams. A tu jsem si já sám otextoval tady. Jinak jsou všechny texty Dušana Vančury a dvě písničky tam mám já. Jedna z těch dvou se jmenuje Sydney. To je k olympiádě, nebo je to dívčí jméno, nebo proč Sydney? To je Dušan. Aha. To je Dušan. Oni zrovna byli tenkrát v Austrálii. A Dušan jí tam napsal tu písničku. Teď si k ní má nějaký vztah jiný, nevím, ale je to je moje melodie a Dušanův text. Myslím, že se moc povedla Dušanovi. Když už jsme u toho cestování, vás to spíš táhne do Kanady. Už o tom mluvíte dlouho, kupujete letenku? No, snad to příští rok vyjde, protože mě oslovila nějaká firma, jestli bych nechtěl jít do Chicago na nějaký festival český. Že by to tak bylo na týden, já jsem říkal, týden je moc, jeden den na cestu, dva dny festival a jeden den zpátky zase, tak to jako maximálně až tedy opravdu. No a teď se naskytlo, že bychom možná, že by se nám podařilo najít kontakt na Lightfoota, a že by možná i on přijel sem a já, až bych byl v tom Chicagu, že jsme spolu udělali jeden koncert, třeba v Kanadě nebo v Americe, to nevím, ale to jsou všechno jenom moje sny. Já jezdím pravidelně jinak na dovolenou do Řecka nebo na Krétu, to střídáme. A to je jediné místo, kam já teda cestuju. Jinak jsem strašně rád u mě doma, v Lukách pod Medníkem doma a do té Kanady bych se rád podíval. Jinak opravdu netoužím po ničem jiným. Abychom neutekli tak úplně od té desky, která je čerstvá, nedávno pokřtěná. Vy jste přinesl kytaru, slíbil jste, že zahrajete. Co to bude, co si poslechneme? No, ona se všem zatím nejvíc líbí, nebo kdo to slyšel, právě ty dvě písničky od Dona Williamse. Oni jsou takový klidný, jaký pohodový. No takže já vám zkusím zahrát, ovšem nevím, jak. Já jsem to takhle sám ještě nikdy nehrál, takže zkusit to můžu samozřejmě. Zahraju vám písničku Rejdivou. Já brzo se vrátím, na to ti přísahám. Jen zběhám pár přátel, jinak v tom lítám sám. Je horkej den, těším se ven, abych tu žízeň splát. Budem rejdit po svorách. Dneska máme rejdivou, dneska máme rejdivou. V životě střídají se nálady různý a dneska máme rejdivou. A přijdu až k ránu, zuju se u dveří. Na nos ti sáhnu, jestli mi uvěříš. Ty asi spíš, tak přijdu blíž a najednou se mě ptáš, jakou dneska náladu máš. Dneska máme rejdivou, dneska máme rejdivou. V životě střídají se nálady různý a dneska máme rejdivou. Něco můžeš křít,
Něco ti můžu slíbit, jen rejdy si, ty já musím jít. Dneska máme rejdivou, dneska máme rejdivou. V životě střídají se nálady různý a dneska máme rejdivou. Tak my jsme před reklamou slyšeli rejdivou z alba Třetí pokus. František Nedvěd si stěžoval, že ho to trápí, že musí hrát v televizi naživo, ale vždyť je pravda. Víte, ne, to je to trošičku jinak. Jednak jsem zvyklý už teď na kapelu, vlastně už 3 roky pořád s kapelou. Takže já, když hraju sám, se doprovázím na kytaru, jak mi to připadá strašně chudý. Jo, že tam je jenom ta kytara, že tam není stylka, není tam bicí, nejsou tam bicí, není tam basa. Jasně, ale navíc je to vlastně trošku odvaha, protože málo zpěváků si troufne naživo zpívat v televizi. Tak. Ne, tak. Já jsem vždycky byl pro zpívání přímý. Ale já jsem chtěl říct jenom, že tu písničku jsem vlastně ještě nehrál, že teprve je to natočený a teprve se to budeme učit, takže já jsem ji zahrál opravdu jenom tak, že jsem chtěl ukázat, že to umím trošku. Tak já chci jenom říct, že ono je čím dál méně prostoru vůbec ve všech televizích, kde se hraje muzika, je to škoda. Já si myslím, že to je velká škoda, protože jednak ty klipy, které dneska se pouštějí místo živé muziky, já myslím, že by to ani nešlo zahrát v živě. Jo, že ta muzika prostě potřebuje k tomu tu elektriku, potřebuje k tomu to tančení a všelijaký ty to oblečení a ať účesy a tak. Takže to ani, že to všechno vlastně je v tom klipu dohromady zakomponovaný a že bez toho to není ono zrovna tak jako není ono to hraní, když hraju já přímo s jednou kytarou, jako když je to z CDčka. A je to škoda, ale že se to trošičku odbourává, no, protože ono je to jednodušší pro zvukaře v televizi. Vychází to rozhodně daleko líp, když se ten klip ukáže, ale živá muzika je živá muzika. A to je dneska i v normálním hraní, jo. Dneska třeba se udělá písnička na počítači a já to z toho cítím, že to je písnička udělána na počítači. Nemá to tu duši, nemá to, ale nechci nikomu sahat do jeho práce, ať se každý dělá, co chce. Tak konec konců, ale co se klipu týče, už i vy samozřejmě také točíte, protože je to prostě potřeba té prezentaci. My si nakonec našeho povídání pustíme jeden váš klip. Mě jenom to trošičku nahrává k takové otázce, snad maličko choulostivé, protože mám dojem, jak už jste mluvil o tom, že vaši příznivci jsou hodně ortodoxní, nebo lidé, kteří poslouchají tuhletu hudbu, tak někteří mají za zlé vám a i vašemu bratrovi, že jaksi jako byste se v jejich očích zpronevěřili, v tom smyslu, že když hlásáte pravdu a jednoduchost, že byste podle toho měli žít, nechci říct, že nežijete v pravdě, ale ten úspěch sebou přináší i třeba jakoby hmotný úspěch. Já teď nevím přesně, závistí. Já nevím přesně, na co narážíte. No tak jestli na to, že jsme se s bráchou rozešli, že jsme zpívat každý sám. Mluvím o tom, že vlastně to, že hrajete a že vaše desky se dobře prodávají, tak sebou přináší třeba to, že si můžete kupovat lepší auta, že třeba tu chatičku v Lukách už by asi tatínek nepoznal. To by určitě nepoznal. Závist je strašná vlastnost, ale já už jsem se naučil proti ní sám nic nebojovat, už si toho prostě nevšiml. Dřív mě to strašně dusilo, že kamarád třeba nebo někdo blízký mi řekl, jak se chovám a co dělám a jak to, že mám a jak to, že... Já bych chtěl jenom PT veřejnost upozornit, že já to dělám už od svých 72. roku. Se věnuju jenom muzice. K tomu jsem ještě chodil do práce do roku 86. Takže jsem opravdu od rána do noci dřel a dřel. Jenom můžeme v suvku, co jste dělal? Já jsem opravoval telefony. Já jsem byl telefonní opravář. Údržba vnějších sítí se to jmenovalo. Uh-huh. A i to zaměstnání jsem měl rád, takže jsem chodil rád do práce. Chodil jsem rád, odnes jsem to, dostal jsem cukrovku z toho z nezřízeného života, nebo jak to řekne, nepravidelná strava, nepravidelný spaní. Ráno do práce s dětma, odpoledne večer hrát, se spirituálem jsme hráli 25krát, tak si dovedete představit, co to bylo za strašlivou honičku.
A tak já nechci říct, že si to zasloužím, ale viděl jsem si na to poctivě a poctivě nikoho jsem nevošil, nikomu jsem nic neukrad. Takže si myslím, že já si to zasloužím za to, za tu dlouholetou práci. Tak na co, no, já nevím, no. Ne, ne. To začne špatně se o tom mluví, prostě. Já, samozřejmě, ale ono je to tak, že prostě já mám dojem, že někteří lidé mají pocit, že když zpíváte třeba o tom, teď plácem, že jdete s kytarou po prašné cestě, takže byste tak měli žít, že prostě zbalit ten spacák a vydat se někam do luk. A prostě nechtějí se smířit s tou představou, že máte třeba bazén před vilou. Aha. A já bych chtěl vidět ale zrovna toho člověka, který o tomhle mluví. Já bych chtěl vidět, co, jaký má on požitky světský. Určitě má auto, určitě má televizi, určitě má video, určitě má všecko, co chce. Máte nebo pocit, že peníze třeba kazí lidi? Já si myslím, že některý lidi jo, že jsou lidi, kteří dokážou unést najednou příval nějakých statků, nebo jak bych to řekl, peněz česky. A vy se dokáže teda ty věci poznat? Já si myslím, že jo. A změnil jste se třeba za... Je, ale to se neptejte mě, to se musíte ptát někoho, kdo mě právě takhle omlouvá a pomlouvá. Ne, tak mě by zajímalo, jestli třeba vy vnitřně cítíte, sám jste o tom mluvil, že to byla velká změna, když jste začal hrát sám, když jste se osamostatnil. Přineslo to třeba i ve vašem osobním životě nějakou změnu? Velmi, velmi mě to změnilo. Já jsem začal úplně jinak žít. Úplně jaksi od základu, jo. Uh-huh. Jednou jsem byl na nějakém pořadu televizním, kde byl pan doktor, který říkal, že dieta samotná není k ničemu. Že když chce někdo zhubnout, že musí držet dietu, musí cvičit a musí být duševně na tom tak, neboli přeloženo do češtiny, že musí být přesvědčený o tom, že chce zhubnout. A jakmile tyhle ty tři nožičky tam jsou, tak se to daří. Jakmile jedna není, tak ta stolička padá. Takže já můžu držet dietu, nemusím jíst, ale když nebudu svědčený vnitřně o tom, že chci zhubnout, tak se mi to prostě nepodaří. Podívejte se na mě, já jsem schodil 25 kilo za ty 3 roky. A nedržel jsem dietu. Začal jsem hrát tenis, začal jsem jinak duševně žít. Já nevím, jestli tomu se to špatně říká, jo? Dokud to člověk sám nepozná na svém já, tak se to těžko vysvětlil. Ale opravdu já jsem chtěl jsem dokázat, že to prostě dokážu sám, jo? Že to udělám, že zhubnu, že prorazím na ten trh, i když to bylo šíleně těžký kolikrát. Já jsem se bál, že ty desky se prodávat nebudou zrovna tak, jak se bojím i teď u této desky. Jo? Vy říkáte třetí pokus, že to je takový, že mě... Samozřejmě, že nemůžu být přesvědčený o tom, že se to bude prodávat. Protože při první desce si lidi řeknou, aha, tak to jsem zvědavý, co bez toho bráchy a tak, jo. Tak no... Tak dobrý, a co teď druhá deska přišla? Co bude teď? Ukaž nám, jestli potvrdíš, to, že ta první deska, že byla dobrá, že ta druhá bude taky dobrá, jestli to nebyla náhoda. Taky dobrý, a teď přišla třetí deska a já si říkám, tak a co teď? Co když lidi chtějí jenom bráchové písničky? Co když se jim zase... Rozumím, takže já zase nemůžu říct, že 100%, že ta deska se bude prodávat. Všichni říkají, že jo, já tomu prostě... Dokud to neuvidím, nebudu tomu věřit. Jsem strašně rád, že se prodává. Zatím to vypadá velmi dobře. Takže je to jako u filmařů, že když se povede třetí film, tak už jak si mají vystaráno, budete už přesvědčenější sám o sobě, když i tahle ta deska bude hodně. Nikdy uspěšná. Nebudu 100% přesvědčený. Nikdy. Protože mně to připadá, že to je tak být suverénně na tu českou, no, tak to bude samozřejmě dobrý. Ne, to nemusí být dobrý. Že lidi jsou velmi nevyspytatelní. Pane Nedvěde, když jste mluvil o duši, tak jste možná podvědomě ukazoval do krajiny břišní. To byla náhoda, nebo kde sídlí podle vás duše? Kde podle vás sídlí duše? Já jsem to nepřemýšlel, to mě napadlo. Tak vidíte, mě napadlo. Já prostě, kdybych měl ty ruce takhle, jak ukážu takhle. A podle mě celá duše je tady uložená někde v hrudníku. Si to tak představuju teda, protože když máte nějaký stres, nebo tak kde vás bude? Žaludek se vám začne cukat, začne se vám žaludek. Mýváte často z takové stavy? Já už jsem zaplať pámu, díky bráchovi jsem se tohohle toho zbavil. Já jsem býval strašně znětlivý. Já jsem opravdu byl jak papírový čert. To se dá zbavit? Dá. Jo. Dá. Právě tím vnitřkem, právě tím, že sám sobě si řeknete najednou, proč já bych se rozčilil na co. Je to neměný, s tím se nedá nic dělat. Pokorně řeknu ano, v pořádku. A máte pocit, že třeba ta pokora trošku přichází i s věkem, nebo spíš tím, že na sebe pracujete? Ne, pokora musí přicházet už dřív. To není s věkem, že by člověk byl moudřejší.
je samozřejmě moudřejší, jestli řekne, proč já jsem tohle to dělal, proč já, to přece není zapotřebí, ne? Tak se to dá vyřešit. Problémy řešit s přehledem, být pokorný, no. A to se to mě brácha naučil, za tomu moc krát děkuju. My jsme se trošku zapovídali, já jsem úplně zapomněl, že máme další anketu, tak se musím. V čem podle vás spočívá úspěch písniček Františka Nedvěda? Protože jsou jednoduchý, melodický, jsou ze života. Proto jsou i lehce zapamatovatelný a člověk hned ho pozná, když hrajou třeba v rádiu, když to slyší. Tak že je to trošku sentimentální a že je to takový, jako, že se to dá zpívat při kytaře. V čem podle vás spočívá úspěch jeho písniček? V tom, že jsou takový lidový spíš nepřijdou a že jsou takový, jako že jdou lidem pod kůži tak nějak, no. Není to nic, co se veze na nějaký modní vlně. Trápí vás, že vás možná stále zaměňují s Janem? Ne, mě to nevadí, opravdu mi to nevadí. Já samozřejmě jsem na to zvyklý, je to každou chviličku. A i že zpívám Honzovy písničky pořád dál a že zpívám, že jsou to moje písničky a takovýhle omily jsou prostě normální. A já jim to rád těm lidem vysvětlím, jen ať se přijdou a jim to řeknu. My jsme už řekli, že většina těch věcí je převzatých. Je to trošku možná opravdu odvaha, ale jak se ukázalo, je to dobrá cesta. Máte vy nějaké vysvětlení, proč je to vlastně neustále tak úspěšné? Tam je nazvou ten sentiment. Nehraje tam trošičku roli, že máme ty slovanské duše a máme rádi nostalgii? No, možná, že to tím bude. No. Možná, že jsou to nějaké, jak říkal Honza, vyplněné díry po životě. Že třeba lidem chybí láska, chybí jim třeba rodina. Takže někdy možná zastupuju toho blízkého někoho. A máte pocit, že tam hraje roli nějaká poctivost? Já nevím, to vysvětlili přesně, jak to myslela v tom smyslu, jakože to musíte myslet vážně, to, co zpíváte. No, já kdybych něco nemyslel vážně, tak bych to nespíval asi. To je něco, to je moje přesvědčení. Já nemůžu zpívat něco, s čím nesouhlasím. To by bylo okamžitě vidět, myslím, že... Tak věda, jaká romantika se dá natočit v Praze, ale já musím říct, že ta vaše podobizna mi trošičku připomněla Švejka s tím úsměvem. Je to třeba vaše oblíbená literatura? Ano, je to moje oblíbená literatura. Náhled na život vůbec. Ještě kdybychom se vrátili k tomu klipu, ta dáma to asi nebyla manželka, ta by s váma nehrála. Ne, to mě přidělili. Ale přiděli vám ji docela hezky. Přiděli velmi hezky, ano, a hezky se s ní spolupracovala. Jak byste naložil s tím, kdyby najednou vám osud nadělil zase zpátky 19 let? Mohl bych chtít, nebo by byl přidělen? No, chtělo by se vám vracet se do toho věku? Ne. Proč? Nechtělo. Já jsem, i když jsem doma měl hezký dětství, hezký mládí, a tak přeci jenom... Já jsem byl děsně baňatej a já jsem s ním měl problémy a nevěděl jsem, co s tím, protože jsem ještě neměl ten rozum, co mám teď. Takže teď se cítíte být v nejlepších letech? Teď se cítím být úplně úžasný, i když trošku ty léta klepou nad výška, ale ono se s tím dá žít. Já myslím, že je pravda taková životní zkušenost, ne moje teda, že jak se člověk cítí, tak takový je. Nebo nakolik se cítí, tolik mu je. A je to opravdu, je to tady vevnitř. Tak já vám přeju, aby vám to vydrželo ten pocit hodně dlouho, abyste se cítil mlád, jak to půjde. Já vám děkuju.